My uvidíme, takhle, vítáme vás, Kašubi, ty vezmeš žitičky. Jo, s kytičkama. Připravíš to nějak a budete jim dát každému jeden karafiát, jo? Půjdeme do kostela zase. Nebo takhle. Jenom. To jde zase, ne? Nebo no to můžou být zase, lidi. Nemusí, ne, nemusí to lidi. Ale bude tam na trubku hrát Honzík Jindra. Půjdeme s nima do kostela. Půjdeme s nima do kostela. Jo. Počkej, ale co se veze, co je všechno k dispozici? Budou řízečky, budou koláčky, jo, takhle, budou borůvkový koláče. Dobře. Knížkama chodíme u kiosku. Knížku si každá musíme vzít. Tak si jeme každá svoji knížku. A u kiosku tady. U kiosku. U kiosku. No, a tam ještě vyzkoušíme, ideálně by to bylo dneska, no, tu kostel. Tu máme kolo. Jo, kolo máme. Jo. A teď teda půjdeme nahoru si zkusit scénku k hřbitovi, nebo ji zkusíme tady. Já bych to zkusila tam, ať víme, jakýho místa. Jdem tam, jdem tam. Já bych to tam tebe, Tereskou. Ty vole, to tam potáhnu kolo, jo, nahoru. Strčíš do kufru, ne? To teda nestrčím. Tak půjdeš bez kola. Tak půjdu bez kola, tak ho dáme na chodbu. Na obecní úřad. Vydáci nezvorali. Jo. Tak se dosázel ty kaštany. No. To bude tam je. No já bych řekl, že to se možná líbí, ne? Ventilky mě zahodí. Košiček mě zrašlapali. A jak je to dál, krucifix? Mladá děvčino. Vyhýbejte se tomuto kraji. Mohl byste mi ukázat. Ne, no to říkáš ty, kurňa. To je, ono to tady není odškrtnutý, kurňa, ne? Vy jste tam něco někam připletli. Jo. Tak je to autentické. Autentické, opravdu je to. Naděj, napiš si můj telefon, až budeš učit, protože teď to nešlo, tak si vám nějakou velkou bednu. Tak já bych se předtím ozvala, já vám víš, napíšu. Klidně sobotu, jo. Prosím tě, tykej mě. Jo. A ty budeš tu tady, jo? Já se tady vám na tu bábu, jak toto. Dívej se na ní, ona potkala potom tu komisi a říká, tady máte. Tady máte. Tady máte. Ty preclíky. Ty preclíky. To dobře. Já to říkám. Tady máte ty preclíky. Posledně nevíš. Vodu. Já nevím, jestli já jsem to asi všechno vyházela. Já přinesu. Já přivezu zástěry. Já přivezu zástěry, takže jenom se kráva. Kráva bude u kráva bude u, když přijedou, tak až bude bučit kráva, tam bude stát kráva. S tím transparentem. A je teda strašně těžká ta postel, jo? My jsme z ní si zaninou, my jsme byli rádi, že jsme ji vyndali, je těžká. A nevejde se podle mě do kufru normálního, jo? Chtělo by to asi na vozej. Nebo do dávku. Bylo by třeba dobrý, kdyby tady poházen lopaty a to, jako to bylo tam na tom náměstíčku, jo? Ale to už zase... A to už zase někdo ukradneš. Nemůžeš to tak dokonovat. Ne, dobrý. Prosím tě, Láďo. Už jsou nastěhovaný a tam mají zatemováno, vidíš? Jo, mají, no. Ježiš, to a tady by teda bylo potřeba, aby ty děti nějaký jezdily. Ježiš. No a tady to budeme sázet už toho víkendu. Jo. Teda já ne, ale sjednala jsem lidi. Matěj s Jaruškou řekli, že budou pomoct a Janečko letí. Tak. No. Ta viděli jste tu zadní stranu, jako, to jsem navrhovala já. No právě, že no, to je super. Hala, a na hřiště se jde, nebo vůbec? Ne, vůbec to se nestíháme. Obrázky budou prostě. Já se výstavka ne. Nějaká. Asi už zkoušku dělat teda nebudem. Ne? No, přehlídku si musíte zkusit, holky. Jo, ale já myslím, že jiný den ještě je zne. Ne, to už ne. To ráno stačí. Přijdeme dřív, ne, až No já musím stát aspoň 5 hodin, já musím protože... taky stát 5 hodin, abych to měla hodně. Já musím udělat řízky. Danča až v 8 hodin mi přiveze ty veky, ale musím namazat, udělat chlebíčky a takovýhle ty věci, no. Namažen se až potom. Ale tak nebylo, to je jenom malinko, ale on má věk. Jo, tady budou sedět, tady bude. Ať je počasí, jak je, jo. Tady budou. Oni tady budou sedět a jíst. A my budeme takhle tady. Parmilé dámy, les number one. A dámy vykročíme. A pustím to, jo? Jo. Já bych to obchvil. A já bych šla za ní, tam bych šla. Jo, jako jo. A už můžeš jít. Výborně, narovnáme se. Já už jsem si pro něj taky řekla. To já zavolám.
sedí v pergole. Jo. Pane Knoze. No to ještě začet bolí. No to mu řekneme teď, co řekne. A ještě to je na 100. To je víc, to je na 120. Trojče penky, cvičíme 10 kg. A to neumíme. Ale přehlídka. Tam už nebudeš převážit nic, tam budou bonuskový. To znamená do ocečka nic, všechno vemu. No do ocečka stejně to vemeš z úřadu. Jasně, z úřadu to vezmeš a co zbyje v ocečku, vezmeš z ocečka sem. Jo, a tady budou teda ty řízky. Ale v ocečku klidu, nic nejdřív bude. Klidu, Maruško. Bude ta... Hele, ale moc vám děkuju, jste skvělí. Tak jako. Ten měsíček, jak si teda oni dobí, že mají. Teďko půjdeme na měsíček si skvěle vyvedeme. Kluci už budou na vodě. Připravený, až budete už dělat pro člověk, kluci už musí být na vodě. Řekni mi, kde je můj mír. A jo, pak se otočíme a je to Bacha, předseda, jde. Pojď už, ty vole. Já už to s týma přeslícem a mám až takhle, ty vole. Nazdar, předsedo. Nemáš klobou? Proč? Ty vole, takový špinovej. To já musím naštudovat, to je dlouhý. Tak si to dáš před sebe, když budeš sedět, ne? Když budeš sedět, jenom jestli. No. Jestli tohle ta komise vesnice roku uvidí, tak nám dají radši všechno, co mají a utečou. To je jednoduchý, jestli to ta to se na to vykašlu. Ne, komise pěkný, uvidí, tak pěkný. Nám radši všechno dají a utečou. No. To musím naštudovat. To mám ty vole, já toho mám víc, ty vole. No. Ty si stěžuj, to máš jednu větu, prosím. Postrádám rozšlapaný košíček. Košiček tam máme rozšlapaný nějaký. Jo. Jo. A v pondělí teda stačí, já nevím, kolik se tam sejde. Kolem mají 10. 10.35, když se budeme 10 bohatě, stačí, to tam budeme jako hodinu koukat. Pět seď, Milánku, musí se nasled dostat do všechno nějaký jedný zdraví. No a když jsem se zved, když mi fouknu na prdě. No tak já taky všechno nejlepší a hodně zdraví, hodně štěstí. Děkuju. Já taky všechno mi určitě přeju, hlavně to zdraví. Děkuji. To je pravda, dneska Milan, zítra Lája a Jana. Tak Jana.